Jo, to je, ať se to ne... Kdyby byla Morava, jako je Slezsko, dala bych ti hubinku, až by to blesklo. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Kdyby byla Morava, jako jsou Čechy, dala bych ti hubinek na čtyři měchy. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Kdyby byla Morava, jako je Vídeň, dala bych ti hubinek na celý týden. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Kdyby byla Morava jako jsou Uhry, dala bych ti hubinek na čtyři kůry. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Kdyby byla Morava jako je Praha, dala bych ti hubinku docela na ha. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Ale že je Morava má lůčka, ošidila dcerečka, synečka. Děkuji moc, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Jo, ne, ten, kdo má ženušku mladu, tomu dám takovou radu, nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Ty, který má ženu starší, reása celý den mračí. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Ty, který máš babu starou, co smrdí kostelem faru. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. A když je z baby stařenka, růženec, křížek, kropenka. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Paní mámo, slyšíte krásku, přicházíme na obrázku. Velkou žíru sebou máme, krásné kotleči dáme. Paní mámo, nemeštějte, barevná vajíčka nám ještě. Jestli jste je nebarvila, tak to nám bílá. A jo, tak myslíš, že tam došáhnu? Miláčko, ať je to sklop. Tak já ji dám na špicu, jo? Jo, hoď to na špicu. A za dva suky, jo? Maky, na dva suky, nedělej tam to. Je. Jo, nasup, hodně nasup. Dobře. Tak se nám to neto, ne? Povolí. To už je prodaný, včera se někdo prodaný. Audina, je to možné, toto? Já bych to dobře. Co to je za dědinu, ta řidič taky? Já bych to dobře. Jo, fajn, děkuju. To my to máme všechno za vratama. Taky jsem řidič, ale stojím. Moje žena, to je žena. Moje žena, to je žena,
navařila kapusty, abych já byl tak tlustý, jak je ona, jak je ona. Navařila kapusty, abych já byl tak tlustý, jak je ona, jak je ona. Lucí, vymezkáme ještě na tomu. Určitě. Já jsem mu říkala. Sedněme do koča, sedněme do koča, vozit se budeme. Sedněme do koča, sedněme do koča, vozit se budeme. Na jednej posteli robili, co chceli. Na jednej posteli robili, co chceli. Zrobili děvčátko, ještě chlapca chceli. Zrobili děvčátko, ještě chlapca chceli. Temu daj, temu dobře stojí. Temu daj, temu dobře stojí. Len temu nedávaj, čo sa tého bojí. Len temu nedávaj, čo sa tého bojí. Je, Lenka už je ve okně. To má s berlama, víš? Kdo si tu věstíčku zaspívá, veselá čertovská partia. Kdo si tu věstíčku zaspívá, veselá čertovská partia. Oni si ju preveselo zpěvájú, keď sa večer za děvčaty trajdajú. Trajdajú velice, keď idú přes pole k muzice. Oni si ju preveselo zpěvájú, keď sa večer za děvčaty trajdajú. Trajdajú velice, keď jdu přes pole k muzice. Anička, rušička, nekášli, aby má u těba nenášli. Anička, rušička, nekášli, aby má u těba nenášli. Já tě chytím, polubím, aj posvískám, a pritom si preveselo zavískám. Zavískám na celou dědinu, akou mám šikovnou děvčinu. Já tě chytím, polubím, aj posvískám, a pritom si preveselo zavískám. Zavískám na celou dědinu, akou mám šikovnou děvčinu. To je jako Romeo a Julie.